konec hry vždy završuje celkový děj. Víte, že některé hry nám ukážou samotný konec hned na začátku a jen kousíček konce nebo dokonce odhalí celkový závěr? Mé jméno je Nertadam a dnes se společně podíváme na top 5 her, které začínají na konci hry. Pozor, video obsahuje spoilery. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nertadam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě kliknete na tlačítko připojit se. A teď už si užijte video. Hey Vincent, what's your plan after this? I don't know. Haven't really thought about it. You haven't thought about it? That must be a first for you, Mr. Overthinker. A Way Out. Celá hra začíná v letadle, ve kterém sedí hlavní dvě postavy a pilot. Hráč ale vůbec netuší, kam nebo proč letí. Postavy mezi sebou vedou krátký dialog, zakončený výběrem postav. Poté následuje flashback a objevujeme se ve věznici, kam je převážen Vincent, který byl odsouzen na 14 let. Právě ve věznici se potkává s Leem, kterému zachrání život. Leo se také dozvídá, že Vincent má co dočinění s hlavním záporákem Harveym. Dají se tedy dohromady a začnou spolupracovat na společném útěku z věznice. Jednoho bouřlivého večera se jim nakonec opravdu podaří utéct. Jejich další úkol je zjistit polohu, kde se Harvey nachází, aby se mu mohli pomstít a získat cenný klenot Black Orlov. Nakonec zjistí, že se Harvey ukrývá ve své vile v Mexiku. Leo a Vincent si obstarají zbraně a vyráží za pilotkou Emily, která jim pomůže dostat se do Mexika. Vincent a Leo sedí v letadle, připraveni vyskočit padákem a konečně se pomstít. A právě v této chvíli se dozvídáme, proč a kam letíme a že jsme skoro u konce hry. You nervous? No. You? A little bit. Just enough to keep me focused, you know? That's good. The final gunshot was an exclamation mark to everything that had led to this point. I released my finger from the trigger. Max Payne. Hra začíná v lednu 2001, kdy New York prožívá nejhorší vánici ve své historii. Úvodní sekvence ukazuje Max Payna stojícího na vrcholu poškozeného mrakodrapu, když zrovna dorazí policejní jednotky. Proč tam jsme, ale nevíme. Pak se již objevujeme na skutečném začátku Maxova příběhu. Jednoho dne po návratu domů nalezneme ve svém domě několik narkomanů pod vlivem nové drogy Valkýrie, kteří ho ihned napadnou. Poté, co se s nimi vypořádáme, nalézáme svou ženu a dítě mrtvé. O 3 roky později je Max zaměstnan jako tajný agent v jedné mafiánské rodině zodpovědné za obchodování s Valkýrií. Poté dostává zprávu od kolegy s žádostí, aby se setkal s jeho přítelem Alexem v jedné stanici metra. Bohužel se všechno zvrtne a nastává přestřelka. Cestou zpět se Max setkává s Alexem, který je zabit neznámým zabijákem. Navíc mafie zjišťuje, že Max je policista a chtějí ho mrtvého. Později se však dozvídáme, že Don téhle mafie je pouze loutka a hlavním záporákem je Nicole Horn, generální ředitelka společnosti Asr. Proto jedeme do Asr Plaza, kde se Horn nachází. Na střeše se nám ji podaří zabít a jsme opět na začátku hry. Battlefield 3. Na začátku hry utíkáme před policií a skáčeme na střechu vlaku. Podaří se nám do něj dostat a setkáváme se s jeho únosci, kteří v něm převážejí bombu. Dostaneme se skoro k řidiči, ale v tom nás přepadne záhadný muž a tím končí první mise. 8 měsíců před touto událostí se snaží 5členná jednotka najít a bezpečně vrátit americkou jednotku vyšetřující možnost IAD v Iráku. Jejíž poslední známou pozicí byl trh ovládaný nepřátelskou milicí zvanou PLR. S tou se také utkáte. Na neštěstí bitvu přeruší zemětřesení. Později bohužel zjišťujeme, že PLR získalo 2 ruské jaderné bomby. Jistý terorista nám pak sdělí, že hlavní záporák Solomon hodlá odpálit jaderné zbraně v Paříži a New Yorku, než umře na rány, které utrpěl při svém zajetí. Tím hodlá rozpoutat 3. světovou válku.
Bohužel jsme později nuceni zastřelit svého nadřízeného a díky tomu jsme zajeti a vyslýcháni agenty CIA. Bohužel nemáme dostatek důkazů a proto nám nikdo nevěří. Naštěstí se nám podaří utéct a s poutama na rukou běžíme přes celou ulici. Skáčeme na vlak a dostáváme se na začátek hry. Metro 2033. Hlavní postavou hry je Artyom, který leze po žebříku a následuje neznámou postavu jménem Miller. Naším úkolem je dostat se k televizní věži, kde na nás budou čekat další dva vojáci. Když se konečně potkáme, zaútočí na nás horda mutantů. Nás si bohužel vyhlídne velice nebezpečný mutant s křídly a tím první mise končí a vracíme se na začátek Artyomova příběhu. Na naší domovskou stanici přichází Hunter, který Artyomovi vysvětlí, že nová rasa temní ohrožuje celé metro a proto ho pověří úkolem vyhledat pomoc ve stanici Polis. Artyom opouští svůj domov, aniž by věděl, co ho čeká. Krom mutantů se utká i s lidmi, kteří se nenaučili ani v nejhorších časech žít bez válek. Po opravdu vysilující cestě se dostává do Polis, kde kontaktuje Millera. Společně pak zjistí, že existuje vojenský bunkr D6, který disponuje dostatečnou raketovou silou, která by zničila temné jednou provždy. A i přesto, že se do D6 dostanou, zjistí, že je tu jeden malý háček. Rakety můžou odpálit pouze z televizní věže, kde je dostatečný signál. Proto se společně s Millerem k věži vydáme a v tu chvíli se dostáváme na konec hry a zároveň pokračujeme v první misi. Ještě než budeme pokračovat, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. Po případě si můžete zapnout všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Tommy? Thomas Angelo. Detektiv Norman. Jste sám? Sem by žádnej oficír nepáchnul. Maximálně někdo z hygieny. Mafie. Hned na začátku hry Thomas Angelo začíná rozhovor s policistou Normanem. Hlavní hrdina mu začne vyprávět příběh jednoho taxikáře, který se nešťastnou náhodou dostal do rodiny samotného Dona Salieriho. Nejdříve byl pouze řidič, ale později se propracoval na uznávaného člena mafie po boku dvou kamarádů Sama a Paulího. Cesty páně jsou nevyspytatelné. Tak se bohužel Tommy dostává do situace, kdy může někomu zachránit život. To ovšem není práce mafiána. Při jedné misi Pauli a Tom zjistí, že jim Salieri něco tají. Rozhodnou se ho tedy zradit a zradit Salieriho se nevyplácí. Tommy zabije Sama, protože ten zabil Paulího. Poté kontaktuje detektiva Normana, aby mu za svědčení proti Salieriho bandě zařídil nový život. Díky tomu jsme tam, kde hra začala. Udělám, co bude třeba. Ale mojí rodině musíte zajistit novou identitu a dostat ji co nejdál odsud. No tak to moment, od toho našeho tlachání k novému životu pro Sáru a dcerku je hodně dlouhá cesta. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Hráli jste některou z těchto her? Znáte nějaký podobný případ?